svoje maximální body a tak zatím ta první desítka je v rozmezí 10 bodů. Anna Kaperiniová a Luca Lanotte po chybách svých předchůdců mají šanci zaútočit na první místo. In the heart of little old New York you'll find a thoroughfare. It's the part of little old New York that runs into Times Square. A crazy quill that Wall Street Jack built. If you've got a little time to spare, I'd like to take you there. Tak mám pocit, že asi jsme viděli vítěze krátkého tance. No, nevím. Bylo to tak 50-50 s těmi Francouzi. Protože ta druhá část quickstepu, oni mívají opravdu trošku někdy, jsou tak rychlí, že zajímavý, že jdou před rytmem, většinou to nestíhají. A tady se mi zdálo, že trošku v té druhé byli dokonce napřed. Velmi temperamentní pár, takže typicky italský temperament, takže někdy jim to jde, že se předbíhají, nikoli jak spožďují. Opravdu výborně střížená sukínka na. I takové ty maličkosti potom hrají pro tu interpretaci a pro provedení svou roli. Vidíte, jak je to pěkné. Teď se i boty bruslařské, které dříve bývaly vyšší a které byly bez jakýchkoliv ozdob, jsou zdobeny. Jejich krátký tanec oslavoval New York. Byl z muzikálu 42nd Street a z filmu Zlatokopové píseň Lullaby of Broadway, broadwayská ukolébavka. Taky moc pěknou jsme viděli zvedačku, kde zase využita pohybová možnost, pohybový rozsah Aničky. Mario, čau!
Po olympijských hrách si Italové trošku postěžovali, že sami měli pocit, že Brusteli dokonce třeba lépe než na mistrovství Evropy, ale že dostali přitom horší známky a že to úplně nechápali. Ale teď podívejte se. 69,7 bodů jsou první o bod a půl.